Korupce, neschopnost, hádky, nezvládnutá imigrace. Ale tak toto přece být nemusí. Zajistíme bezpečí našich domovů, zvýšení důchodů, bezúročné novomanželské půjčky a 300 tisícový příspěvek těm, kteří řádně vychovávají své děti. Vážení voliči, sledujete volební spot SPPD BPŠ, neboli strany polopřímé demokracie, boj proti šmoulům. Naše strana vznikla především proto, že nás strašně, strašně štve, jak se ostatní strany staví k největšímu nebezpečí pro naší zemi, imigraci šmoulů. Demagogové říkají, že šmoulové nejsou naším problémem, že je doposud u nás nikdo neviděl. Ale proč tomu tak je? Protože jsme na stráži. Tedy my, SPPD, BPŠ a pan prezident samozřejmě. Kdybychom nebyli na poplach, kdybychom nestrážili, nehlídali naše hranice, měli bychom už dávno hnusná modrá náměstí. Záhalčivý a hlučný způsob života, který je šmoulům vlastní, je neslučitelný s naší pracovitostí a spořádaností. Vlastně nevím o tom, že by někdo někdy viděl šmouly pracovat. To znamená samozřejmě, že tito příživníci chtějí žít z našich daní, ze sociálních dávek. Těm sluníčkářům, kteří tvrdí něco o respektu k odlišnému šmoulímu způsobu života, bych chtěl vzkázat následující. Nastěhujte si je domů a poslouchejte je od rána do večera. Krásná je šmoulí sem, tak pojďte rychle sem. Aha. Nejen, že jsou hluční, jsou také útokem na tradiční rodinu. Buď to pěstují mnohomužství, nebo své ženy zamykají, s výjimkou jediné, kterou pravděpodobně uctívají. O těchto malých příživnících máme nesčetná svědectví jejich doslova vydeptaných sousedů. Šmouly nechci ani vidět! Ostatně je vede zkušený náboženský fanatik. Berou drogy. Neustále řvou. Především připravují teroristické útoky. Nejlepší by bylo střílet je rovnou na hranicích. Hnus jeden fanatický.